Nazdar lidi. Čau. Vítáme vás u nové série, kterou jsme nazvali Underground Challenge. Tady u té série jsme si vytvořili vlastní mapu, kterou jsme upravili tak, aby líp splňovala a vyhovovala tomu životu pod zemí, tak jak jsme chtěli. Konec konců to všechno uvidíte v sérii. Pustíme se teda do toho. No, tady máme truhlu. Startovní truhličku. Já z ní teda rychle vytáhnu knížku, která tam byla. Byla tam jenom jedna knížka. Jo. Máme tam startovní knížku, která nám pomůže se začátkem. A jak jste si všimli, máme tady zamklou noc. To znamená, že je to tady pěkně ostrý začátku, proto jsme se úvod rozhodli udělat takhle předtím, aby jsme tady nemuseli se s váma vítat a vysvětlovat vám všechno. A přitom takhle zdrhat před těma mobama. Já bych asi zabil do nějaké jeskyně, co myslíš? Jo, zaběhnem. Dobře, já už jsem skoro tu, hej. Kde seš? Tady. No, tady vedle tebe. Tak pojď za mnou, tam je přímo naproti nám nějaká jeskyně, kterou hlídá creeper. Tak jo, běžím. Jako udělat permanentní noc byl zajímavý nápad, ale na ten začátek je to hodně tuhý teda. No to jo. To není, natěžíme si strom a máme 20 minut na to, než začne noc. Hej, no, tady kosti. Vidím. A tam je jenom voda, tam nic není. Tak jdeme pryč. Tak jo, jdeš za mnou? Jo, jdu. Já tě nevidím, no, už tě vidím. Jo, mě už dochází jídlo. Vezmeš tu knížku, ještě uhodím? Jo. Tak chytej. Mám jo. Super. Ať se diváci taky můžou pokochat. Tady je přenou jeskyně. Tak jo, mám dvě srdíčka. To je slepá. Já vidím. Dnes se nedostanu ven, ale... Pomoc! Tak počkej. Jo, tady není žádný blok, který já se asi zabiju a... Ne, já tě zachráním. Jak se moc dostat, teď? Počkej, já zkusím těžit tohle. A to je šutr, že jo? Já jsou tady s dvouma kostlivcema. Vítej. A sakra, jsou tu, hej. A tam dolů nešlo skočit? Ne, nemám si tu truhličku startovní, to by se mohla hodit. Souřadnice. Mi přijde tu knížku. Tam si souřadnice, já tě najdu. Jenom je řekni. Minus 100, minus 200, pojď. Jdu na to. Já to mi vyhodím. Já ti tu knížku vyhodím. Tyjo, to je pěkný ostrý start. To si děláš prdel ze mě. Hej, tady je houba. Beru, to se hodí. Aspoň nějaký jídlo. Vyskoč a jo, yes. Je tam. Teda houbu už tam asi nehodím, protože to mě zabijou. Jo, ne, tak ne. Nevadí. Knížka tam je, musíš ho najít. Jo. Do na minus 200, jak říkal. Jo. Pojď za mnou. A je tam creeper. To si děláš srandu, tyjo. To je hustý. Ale já jsem na minus 200 a tady nic není. No tak hledej, tyjo, jinak jsme v prdeli. To bylo kousek víc doprava, já tě vidím. No a jakože kolik to druhý číslo? No já mám tušení, já jsem stihl jenom těch minus 200. Ale my jsme šli, myslím, kousek... Já už to myslím vidím. Jo? Jo, tady je ten kostlivec. No a házel jsem to tam, tu knížku, ve směru k tomu spawnu. To není to místo. Není, no. Hej, tam je ten zombík s mečem. Sejmi. No čím? Rukou mám mlátit? To bylo spíš 190 něco, 197. Jako plus? Minus. Je tam jsou teďka. Jo, ty myslíš to X. No. To tam nebylo tak daleko přece. Já jdu teda zase na nulu, nevíš, že jsi jsme šli jako doleva doprava? Musíme, máme na to asi 5 minut. Než nám jde spawn, ne? Jako mám houbu, ale... Měli jsme se podívat na ty souřadnice. No ty se myslím měl zaplý, ne? Když umřeš, tak ti tam zůstanou svítit. No to jo, ale já jsem to hned odklíkal, abych mohl běžet. Jo, tady taky ne, tady teče voda. Hej, to není možný, kde ta jeskyně byla. Já tě vidím, ale... Já tebe ne. Hej, já to mám, já to asi mám. Fakt? Ne, toto nebylo, hlína tam nebyla vevnitř. Mám to. Máš ju? Mám tady XPčka. Doufám, ta knížka byla někde na okraji. Mám ju. Super. 3, 2, 1, skok. Tak pojď za mnou, já jsem našel hlínu. Super, a je tam nějaká větší jeskyně? Je tam, myslím, že do ní jde vlíst právě, tak čekám na tebe. Jo, odběžím. Vidíš mě? Ne, předomě creeper, já jsem dost daleko. Minus 200 přesně a 50. Plus? Minus, všechno minus. Jo, minus 200 a minus 50. Jo, vidím tě. Stůj a točce doprava, doleva. Jo, já tě vidím, ale já musím klíčkovat s těma zombíkama a kostlivcem. Tak zaběhnu do té jeskyně.
Ty jo. A čím vůbec budeme těšit ty šutry, když... Je tam hlína. Jo, super. Ty jo, ten pěkně... No super, já už nemůžu sprintovat. To je natěžím ty houby, sakra. Vypni si ty souřadnice. Jo. Natěž hlínu, taky natěžím. Mám tři. Mám dvě. A mám dvě houby. Mám jednu houbu. Bacha, no zombík. Bacha, jdou tam dva. Bacha, u tebe taky zombík. Pojď se mnou dovnitř do té jeskyně. Běžím. A sakra, ona je slepá. Určitě? Jo, stopro, nechoď sem. Brzo. Oni neumí plavat pořádně, tak když zalezeme do vody. Dobrý, já jdu zpátky, jo? Musíme se někde zahrabat, dobře. Bacha, jsou za tebou dva. Jo. Já bych zkusil to, vem ještě trochu hlíny, co zvládneš. Tady to už nevím. A vyskákej nahoru a pojďme najít jinou jeskyni. Mm-hmm. To je Enderman, kostlivec. Už taky nesprintuju. Mm. Tak já půjdu na druhou stranu tady takhle, to roztrháme trochu ty zombíky. Jo, vidím je. Běž furt rovně na jeskyni. Doleva trošku? Jo. Tam jo? No, tady tato. Nevidím. Doleva. Já jdu za tebou, bacha, máš v patách pavouka. Jo. A tady vpravo není jeskyně. To je hluboce. Není, to je jenom kráter, jak odkryj. Mám jedno srdíčko, vidím. Vzdechnu. Máš tu knížku? Na, jo. Půl srdíčka. Jsem spadl do té jeskyně. Ne. Tyjo, přežiješ to? Nepřežiju, mám jedno srdíčko. Já už se nahoru, skoč dolů. Já se nahoru za toho nedostanu už. Jo, tak já skočím dolů, zabiju se, ty vezmeš ty věci a pak přijdu. Jo, tam je ta voda. Zkus trefit vodu. Skoč. To netrefíš. Já tě chytnu. Mám tady zombíka. Chceš tam, máš tam ty moje věci, jo, vem je. Jo. Mám si tu truhličku, kterou jsi nevzal? Já jsem se psal, teda nevím. Prvíme na to. Jsou na souřadnicích minus 10 a 0 a 20. Plus 20? Jo. Tady je jako uhlí, ale jo, to je skvělé. Já tě tady počkám. Jo, hlavně přežij, ať můžeme aspoň refreshnout tu knížku. Jo, já zabil toho zombíka. Minus 20 říkal, že? Plus. 30 už. Jo, tak to jdeš do té jeskyně. Já už stojím na místě. Minus 20. Já jsem našel takovou úplně brutálně hlubokou jeskyni. Já se tady odsaď už ale nedostanu. Dobrý. Jo. Já se tady jenom zdržím, mrknu se, jestli tam nahoru není strom. Dobře. Natěžím tady, tam bylo, víš, hlína v tom, takže jo. Můžu v klidu vyskákat ven. Tam je mohla. Ještě jsou tady dvě houby. Nejde udělat nějak polívka třeba jenom z těch hnědých hub? Ne, musíš mít. A ještě k tomu dřevo, což taky nemáme zatím. Jo, no, to je naprd. Mám strom. Hustý. Teda jenom jeden sapling ouku. Jo, to je v pohodě. Ale to vypěstujem. Musíme klepnout kostlivce, aby se měli bouny. To teda nevím, jak uděláme. Tak jo, říkal jsi minus 200, jo? Minus 230 a 30. No a tyjo, mám jenom jeden sapling. Já tady zatím pozbírám houby, no a tady, no vysoká to jeskyně, tady ten strom vyrostem. No ale musíme ho vyrůst bone mealem, že jo, a na to musíš sejmout kostlivce. A to já nevím, jak rukama umlátíme kostlivce. S půl srdíčkem, já mám půl srdíčka. Já mám plný životy, ale i tak. Toho bych musel prostě někam třeba zavřít a bouchat do noh, nebo něco takového. To jeskyně je nechutně hluboká. No, jako jo, musíme ho prostě si ustavit bunkr. Ten vstup do té jeskyně byl na těch 20? Minus 200 nula. Jo, už to mám tady, vidím to. No, jako zkus trefit tu vodu. Když půjdeš, kde seš? Já mám šanci to trefit tu vodu. Oběhni to. Teďka skoč. Mám jedno srdíčko. Kde seš? Tady. Pojď se někam zahrabat. Tady doprava. Tady pojď. No tak jo, tak tam je slepá. Běž. Tady ještě houbička. Chceš maso? Kde jsi vzal maso? No, já jsem farmařil. No, tady máš maso. Hej, tady to pokračuje. Tam to taky pojď. Vem si tam maso. Nebo ho sním. No. Dobrota. Dobrou chuť. Ňam. Jo, mě to nedalo ani hlad. Mě to dalo hlad. Ale tady můžeme pokračovat, dívej. Já těžím trochu štěrku. Já taky těžím tady. To se hodí. Já jdu za tebou. Já si děláš srandu. Ty jsi vůl, bože. Jaký byli? Mám si tu trolu. Ne, neberu, prý na ní. Tak jo. A jaký byly ty souřadnice? Minus 220. Minus 200 a plus 20. Jo. Já tady zatím výkopu ten štěrk. Jo, tady už se dostaneme dolů. Jo, super. Že jsem nevzal tu knížku. No, to ber. Můžeš zatím divákům ukázat, když než přijdu. Ne, to přečtem potom, až se tak. Někam to.
Tady se pořád potloukají zombíci. Mm, jo, ale tady s kým vypadá pěkně, se mi líbí. Možná bych zkusil tady udělat nějaký bunkr zatím, protože tady je hodně hlíny. Tak já natěžím tu hlínu, než přijdeš. Jo, natěž. Řeknu souřadnice, to tady nezavazí. Jo. Tyjo, tady je tak 8 pavouků. Zdrhej, tyjo. Než se necháš zase zabít. Pohodě. Tyjo, já bych mohl nějak to, ale... tu vodu přetočit, aby tekla pod ten pád. Tyjo, máme tam kostlivce. Super. Se solidně hitnul, ale bacha, je tam i creeper. Bacha, jde po tobě ten kostlivec. Po mě jdou všichni. Počkej, já odplavím toho creepera. Pojď. A, po mě někdo jde? Tam jsou ti zombíci. Já toho creepera tady spláchnu tou... Dobrý, mám půl srdíčka. Super. Můžu se tam někam schovat? Jo, tam jak byl ten štěrk. Máš nějaký bloky? Oni jdou po mě všichni. Se schám do vody. Třeba se neutopím. Tam můžeš prolít dolů. Fakt. Tady tudy dívej, pod za mnou. Tady, tady a tady. Aha. Taková klíkačka. Tak jdem kousek, nebo tam... Ty to je drsná schovávačka tady. Ty tam nechal toho kostlivce, ne? No, ten tam je, ale... Bacha. Nejsme si tu truhlu, tyjo. Kde bacha? No, zombie, jsem... bacha, za tebou, vedle... Ne. Já jsem tě zabil. Hej, ty jsi mě zabil. Já jsem zdechl. Tyjo, honem. Já jsem zapomněl, že máme to. Co? Že se můžeme bouchat. Souřadnice si musím dát. Já mám zapli. On se tam začít ten zombík spawnul, mně nedošlo, že on se spawne hned vedle nás, když je tam tma. No jasný, no. Já bych tam zkusil to, zkusil bych tam... No. Prdnout tu vodu, tak aby se ten proud stočil, aby jsme tam mohli skákat. Myslíš, že tam budeme chodit tak často, jo? Včera jako čtvrtý každej. Tak jo. Ale tam mi to přijde taková dobrá schovávačka, aspoň pro začátek. Bacha, kostlivec jde po tobě. Vidím. Ti sebral tu půl srdíčka, která ti bude chybět. Já hlavu mlátím ruku a neumílám. Já musím pro tu knížku. Dořití! Tak jo, mám knížku. Mám, pohoda. Já mám trefil ten kostlík. A i sapling mám. Super. Tak tam hlavně nějak zabedni, bacha. Zastav se. A strop hlavně. Hlavu. Tyjo. Co tady mám teď asi tak dělat? Čekaj, nebo prokopej se oblouk níž. Ne, než ho to zničíš. Až ti tam máš hlínu. A vyloženě je zabij prostě. Ty já se léčím ještě. Možná teda. Tady je creeper. Bacha, to nevidí. Pohoda. Tyjo, bez toho krompáče to je úplně těžký. Už tam skoro jsou, ještě 10 bloků. Tady stojí a dívá se na mě. Jsi mi nenadklonil tu vodu. No jak jsem to měl asi tak udělat, já jsem měl dost problémů s ním, abych přežil. Ne. No, mě zase trefil ten kostlivec. Pícni ho dolů. Hej, ten creeper někam odešel. To je jak s tím pavoukem. Co tu hej? Nejsou. Třeba nějaký bloky. Dobře, mě nevidí ten kostlivec. Tak jo, už mě vidí. Se schám za Endermana. Ne. Žiješ? Žiju. Mám šutr. Pohoda. Tak, no vlastně ty nemáš dřeva, abys vyrobil krompáč. Ale dobře ti to natěžil ten creeper. Čtí se. Tak jsem schovaný. Jsi tady někde poblíž? Já běžím už za tebou. Jo, ty jsi zase zumřel. Jsou na souřadnících ještě 100 bloků. Minus 100 jsou teďka. Já tam asi měl jsi mít strefit po cestě hlavně. Myslíš, že ten strom vyroste tady v podzemí? Tam je hrozně moc příšer. Jo, ale no vidíš, záleží kolik je tam místa. Hej, tak počkej, tak já tam zkusím vylíst. Je v té jeskyni, je tam hodně příšer? Podívám se ti vteřinu. Tak co kdybych, já zkusím vyběhnout a postavit schody. Vem. Protože já mám půl staku hliny, to by mohlo být. Tady je kostlivček nadrbaných. Já jsem musel zaběhnout tam dolů, jo. A co jsi říkal? Že postavím schody nahoru. Jo, vidíš. A bacha, tam jsou dva kostlivci. Oni tě zabijou. On si píš, že mě zabijou. Já tě zachraňovat nebudu. Tady to je slepý. Tady ještě creeper, který mě taky zabije.
A jsme měli vzít tu truhličku, aby jsme tady mohli aspoň uskladnit ty věci. Myslím, že budeš nečanci. Nebo spíš já, protože já tady chcípnu. Já tady chcípnu taky. Poměrně teďka kostlivec a jsme prostě bojujeme ve vodě. Oh, já jsem ho zabil! Ber kosti. Už mám jednu. Já jsem mrtvej, musíš tam jít pro ty věci. Kde ale jsi? Postavil jsem schody, v té jeskyni, dole. Beru tu truhlu. Jo. No jako já mám srdíčko, no. Já jsem tam postavil kousek schodu. A jde po mě zombík a kostlivec. Souřadnice. Za chvilku to bude běr bez souřadnic, tyjo. Taky už to mám tak v ruce. Se kousek doleva. A furt rovně. Tady jsem našel ten strom. Chcípl na těch schodech, nebo kde? Jo, na těch schodech. A mě se střelil z těch schodů, když jsem je stavěl. Ne, co tu hej. Vzal jsi to aspoň? Ne. Nevzal jsi to, ani žádný refresh nebyl. Ne, bohužel ne. Musíme si ji pohnout. Tyjo, tady těch monster jak svině. To je extrém, tyjo, začít v noci. To jo. Fakt prostě úplně bez ničeho, když máš ten den. Ty schody moc strany postavil. Lepší je skakat tam podle mě, jak to máš nižší tu podlahu. Jo, že mě to nechytne. To ti ubede jenom půlka srdíček ti ubíde. Hustý. Klepni do něho párkrát, třeba ho zabiješ. Stejně no, já chci pozbírat hlavně ty věci. Stejně zdechneš. No ale uskladním tady ty věci a nebude vadit, že... Bacha na creepery. Pohoda. On tu truhlu odpálí. Však tady nebude truhla, tady nebude creeper. Tady je víc monsterů, jak dole. Já nemám žádný bloky. No, to je právě to. Šel jsi tam dolů? Za mnou je creeper. Jo, jsem úplně dole. Potřebuji pomoc od creepera asi. Mám 26 hliny. Jsem v pohodě. Bacha, jde po tobě creeper. Jsem v pohodě, jsem zahrabaný v hlíně. Bouchni. Yes, creeper tady už není. Nevidím tě. No, protože jsem schovaný. Ale nevidím ani tu hlínu. No, tak protože jsem v hlíně. Ale ho nevidím. A ty šel asi do jiné jeskyně, to je v pohodě. Vypni si asi souřadnice zase. Jo, vždy se vždycky zapomenu. No, já jsem tam dole tou vodu, jak jsme tam lezli. Asi tady hru teďka se bacha, máš malo srdíček. No, tady je ta truhlička, jo? Já tě nevidím. Já ty šel asi do té druhé, jak jo. Já jsem šel tam, jak jsme se plavili, jak zdechl v tom štěrku poprvé. Jo, no tak já jsem šel jinam. Ty tam je zase kostlivé věci, děláš srandu. No tak já zkusím asi vypěstovat ten strom. Mě zabil ten pavouk. To si děláš srandu, mě zabil kostlivec. Já zkusím tady dole vypěstovat ten strom. Zkus. My musíme se nějak zabydlet. Pracuji na tom. No tady je hodně té hlíny, tak já to zkusím prostě vykopat. Přijď tam za mnou. Já už jdu. Tam když skočíš, jak jsi říkal, přes ten roh, tak ti to ubere půlku životu a to už doběhneš za mnou. Mm-hmm. Splavíš se dolů tou vodou, jak skopá ten štěrk a já už tady mám domeček. Jo, super. 3x3 bloky uprostřed truhla. Super. Tyjo, bacha, ať nescípneš. Já bych to vás nedráždil. No, naštěstí to je kousek. Tady prostě vykopu místo, aby jsme mohli vyrůst ten strom. Akorát máme jednu kost. No, na dva bone mealy. Stane se z jedné kosti dva bone mealy, ne? Myslím, že dva nebo tři. Bože lidi, co jste nám to provedli. Příště už nikdy neuděláme noc rovnou. To ne, no, to je úplně. Ne, našel jsem těch pět cobblestone. Tam máš pavouka. Jak se tam sakra dostat, když tam je pavouk? Počkej, já tady musím sejmout stejně toho creepera. Já jsem tuhej. Jak mám umlátit creepera hlínou? Už jsem zabil tak 6 mobů rukou. Fakt? Jo, musíte do nich mlátit třeba půl hodiny. Já nezabijej, prostě to proběhni. Do řítí, ale já se nedostanu, to stojí v té díře. Ne, do prdele. Máme knížku aspoň? Jo, o truhlu jsme přišli, ale ty věci zevnitř to přežili. Jo, tak aspoň, že máme tu knížku. Bože. A aspoň zdechl ten creeper, no. Hej, fakt jsem měl, kolikrát jsem už tam běžel, tyjo. To bylo tak 8x.
hej, tak já ten strom vyrostu tady. Tady teďka nikdo není. Mhm. No já ti tam někoho dovleču, že jak tam přijdu. No, ale on tady nevyrost. Já vím, kde ho vyrostu. Nepojdem spíš ještě hloub, si říkám. Potřebujem... Tam budou taky mobové. No ale bude jich mít, takhle máš všechny ze světa. Přišel jsem o náš bone meal, musíš zabít dalšího kostlivce. Si děláš srandu. Bože, proč jsme přišli o tu truhlu? No já tady mám takový domeček. Z hlíny. Běžím za tebou, můžeš mě tam připravit a přivleknu zombíka, creepera, pavouka. Jo jo, pojď. Jdu. Mám tady nachystaný domeček, prostě tam vletíš a já nás zabarikáduju. Zdi. Oh, bezpečno. Kolik máš srdíček? 4. 4. No, ježiš, sorry. Ty vole. Mám jedno srdíčko. Ten tě vidět, že dlindo, tyž tam skočil. A kam vzal ten strom? Mám ho u sebe, a i s tou knížkou. Počkej, ty jsi tam jako jenom prdl bone meal a zase si to vzal? No tak já jsem dal hlínu, strom a dvakrát jsem klikl bone mealem a když nevyrostl, tak ho musím vzít zpátky, no tak, a ten sapling. Tak to bys vyšel, aspoň zkrátil čas, ne, kdyby se spawnul. Myslíš? Mhm, myslím, že jo. Já ale jsem tak ho radši vzal, protože tam půjde creeper okolo a... A strom pouchnu. Jo, jo, to je dobře. No jako, co tady mám dělat ještě říct? Ty máš hodně životu, tak zkus přivízt nějakého kostlivce. Nemáš nějaký brnění třeba? Nebo diamantový meč aspoň? Tam je zombie. Tak jo, tak pojď sem, tady máš shooter. To je teďka hodně cenej. A... No zkus ho přivízt toho zombíka sem. Počkej, on už jde. Bacha. No a umlátíme ho tady. Počkej, nech ho přijít blíž. Honzová XP farma. Hej, a co mu bugnout? Hustý. Bacha, že tam byl pavouk. Jo, jo, přivedu ho. Uděláš tam vchod? Jo, vchod tady je. Už jde. Ale nesmí být to. Tady takhle. Vám to stačí. Bacha, tě nekousu. Mám ho zabít? Nebo zabiješ ho? On byl za nahoru. Já ho zabiju. Zneškodním ho. Zneškodním ho. A mě jen trv Harryho. To byla pohoda. Mm-hmm. Oni je fakt, že když spadne z vrchu, tak on se hodně hitne. Mm-hmm. No tady už je bezpečno. No ale jenom na chvíli, on se tady za chvilku může někdo spawnout. No, necháme si tady, vem si trochu hlíny, ať se můžeš když tady zazdít. No, mám i string jeden. A já tady udělám takhle strop, aby když přijde ten pavouk další třeba, aby nevylezl nahoru, ale zůstal tady. Tak jo. Tak já musím... Takhle. Já nevím, já bych prostě šel asi do toho podzemí, nebo... No ale my se nemáme jak dostat, to je nejhlubš, co se dostaneme. Musíme dostat ven. Potřebujeme právě ty. No myslíš, že tady ten, ta jeskyně není dobrá? No ona je slepá, tady ta. Tady je string, oho, mám string. Jo, to je možná jak jsem. No já bych právě nejradši sejmul toho kostlivce. Kterýho? Nějakýho, ať můžeme vyrůst ten strom. Tak jo, kryju tě. Čím lukem? Ne. Rukou. Protože když uděláme ten strom, tak si uděláme aspoň ty torčky. Mm-hmm. No jasně, můžeš si osvětlit domeček. Osvětlíš si domeček a už začneš nějak vegetit. Ale tady takhle jsi prostě v prdě. No hlavně, když máme dřevo, tak fakt máme všechno. Creeper na mě slintá ze spodu. Možná někdo není kostlivec. Jako mám půl srdíčka, jo? Takže se na mě ten zombie jenom podívá. Tak bacha, on tady myslím, on je vrchu, na vrchu. Tak já tam dám tu cestu. Bacha, nespadneš. Bacha, jde zombík. Zoďo. Zorad to. Chceš tuhej, chlape. Ne. On přijde ze spodu. Já udělám, udělám cestu nahoru. Nešaškuj. Tady to nejde udělat cestu nahoru. Bacha, jde ti tam z vrchu. Dobře, jde po mně. Musíme najít jinou jeskyni, hlubší. Dobře. Běž a jdu za tebou. Tak jo. Sprintuješ? No, zatím jo. Jsou mrtvej. Jsem to schytal. Dík. Není zaješ. Dostal šíp do kolena. Jo. Jdeš za mnou, nebo? Ne, nejdu, jdu úplně jinudy. Tam byli ti kostlivci, já jsem měl strach. Kde seš? No, já jsem tě ztratil. Vidím. Kam jsi běžel od toho kostlivce? Doprava. Vidím tě. Jde za tebou dva pavouci a tři zombíci. Slyším. Stoď se doprava. Jo, a zdrhej furt rovně. Já ti nadběhnu. Tady další tlupa zombíků. Tak zdrhej víc doprava.
To není žádná jeskyně. Víc doprava říkám. Co to je za... Ještě víc? Jo, bacha, tam jsou tři creepři. Vidím, tři creepři. Já už nesprintuju. Tam je kostlivec. Tam je další kostlivec. Proběhnu mezi něma. No to nevím. Jo, proběhnu. No a nesmíš utíkat tak moc dál, já už neutíkám. Pojď se, musíš se vrátit za mnou. Pojď, já ti fandím. Já tě vidím. Tady jsou. No já nesprintuju. No jsi třeba po mně. Bacha, jde po tobě ten kostlivec, no. Přemno Enderman. Našel jsem jeskyni. Úplně drsnou. Budeš muset jít asi vzít ty věci, protože ten kostlivec se na mě dívá. A já nesprintuju, to znamená, on mě trefí hned, jak si řekne, že mě trefí. Nedívá se na tebe ani jeden, běž. Kousek doprava, doprava, doprava. To je doleva, jo. Ty se teď byl přiblížil k tomu jednomu, pohoda, tady seš už... Bacha, zombík za tebou. Zombík mě nevadí, já už taky nesprintuju. Tady oběhní hlavně ty, tam je ten stray, vidíš ho? Jo, jo, vidím. Nebo hlas, klid, nevím. Ne, ne, to je villager bílej. Jsem mrtvej. Ježíš, nestraš, tady dolů, vidíš? Tam je ten pavouk, ten na tebe hupsne. Nehupsne. Tam je taková hodně mělká jeskyně. Tady. No a pojď tam. Jdem tam. Pojď sem, tady jsou schody. Jsem tam. Jsem za tebou. Bacha, hlavně nespadni. Snažím se. No ty krávo. No, to je aspoň jeskyně. Ne jak tamto. Ještě, že mám tu hlínu. A sakra. Doleva. No tohle je hustá jeskyně, no, ale... Tady je místo na strom. Jako úplně ideální by bylo, kdybychom našli nějaký vyrostlej. No jako jo. No, ne, už to tady nevede? Nevím, já si chci pojít sem, jestli tam není nějaký ten strom. Ta voda se teď teprve roztíká. Já, ale toto je drsný místo, protože oni sem nevyplavou za náma. Tam je kostlivec. Bacha, vpravo. Tam jsou dva kostlivci. Dalos tam. No jako... My se nemůžeme ani prostě kopat, jak dáme to dřevo. Seš tady někde, tady seš. A tady dál to někam nevedlo, ta jeskyně. Musíme se jenom toho kostlivce. Jak jako? Co se vrátit na spawn a prostě kostit kostlivce? Asi jo. Jo, tak jdem zpátky na spawn. No a nafarmíme kosti a... No nebo můžeme ten strom dát tady a čekat, že mi vyroste. Kryješ mě? Ne. Krimě. Bacha, pavouk. Vidím. Jsem chtěl říct, že udělám postel a vyspím se. Což je trochu bezpředmětný. Můžeš spadaš. Kryju tě. Hlavně mě nebouchni. Snažím se. Tak jo, jedna rana sutuje, myslím, že jsi na tom stejně. Pohoda. Už máme na postel? Ne. Je tady hodně hlíny. Mám tři stringy. Tady byl kostlivec, jo, tak bacha. Ty, teď jsem tě malem hitnul. Tak neblbni. Nedělej to. No hlavně... Ale kostlivce ale nesejmeme. No hlavně jak jsme v té jeskyni a jestli... Bacha zombie, jestli z nás někdo zdechne... Tak jsme v pití. Tak už se nenajdeme. Běž dál ode mě. Tak pojď nahoru, zpátky. Teďka máme ještě dost bloků na to, aby jsme vyskákali. Jo, tam byli, tam to šlo vít. Jenom zabiju toho zombíka. Jo, tak já se pokusím dostat ven. Jo, já tě doběhnu. A musíme si pohnout, už nám pomalu končí let's play. Jo, pohneme. Tady tam něco svítí. Já to jsou potom jenom taky bugy. Bugy. Beroucí prostě. Prostě beroucí. Doufám totiž, že mě to vyléčí. To maso? No. Léčí mě to. Do pytle. Co? On jsou dva creepři. Tak si hlavně zapni souřadnice, si máš plánu umřít. Já tě nebudu hledat bez souřadnic. Ani šel pomoct Enderman. Jo, a pomáhá ti? Nebo jenom šel okolo. Kolik máš životu? Jedno srdíčko. Co na tom líbí jak ty? Já mám 14 hub. Škoda, že huby nejdou jest. Mám 3. No. Já vidím tě. Mám flint. Škoda, že nemám steel. Bacha, jde za mnou creeper. Jo. Jde po tobě? No, teď už ne. No nemám šanci zabít. Zdrhe. A no, nechám buchnout. Jo, dobře, ale bacha, ať nebuchneš s ním. Dobrý, máme šutr. 3. Tak v podstatě můžeme těžit šutr, ale dřevo nějak prostě nenatěžíme. Tady vyskáče, myslím, nahoru, no, že? Jo, já jsem tady dělal tis. Bacha, kostlivec. Bacha. Sutuhej. Pojď sem. Ne, už došla hlína.
Dobrý, ale jsme schovaní. Jo. Ja. A tady je dírka. Tam to běž. Je v pohodě. Běž to tam zazdít. Já se tím natěžím šut. Tak počkej, já to tady někde otevřu a sejmem. On tě trefí. Nesej, dívej. Kozho. Pojď. Mám, počkej, já mu za nohama postavím hlínu, jestli se tam trefím. Ten blok vpravo může zničit taky, ne? To už na mě uvidí. Aha. Tak počkej, pojď tady dolů, tady pojď. Pozor. No, tam, ves tam. Já zničím ten blok. Bacha. Co mu chtěl víš? On tě uvidí. No ale zkus ho zabít. Proč mi tady nejde? Tam už je ten blok. Jo, tam. Ne, tam není, vidíš? A, no. A ty nemůžeš kliknout skrz něho. Já ho zabiju. No já ho se... Počkej, uhni. Můžeš bouchat. Jo. Ta. No to je jak jsme vypínko ven. Ale mě nebouchni, tě. Zrušuj ten šup. A to zruším. Zabíš ho? No, vždycky ho hitnu, akorát jak nás nevidí, tak jde za nema. Co je? A, počkej. Nehybej se. Dobře. No, má ho sejmi. No. Já ho sejmi. Ty! Ne! Vem ty věci hlavně. Já tě najdu podle souřadí. Měl jsi knížku? Jo. Někde tam je. Fakt. Ona možná vyskočila bokem skrz ty bloky. Super, že tady je zombík. No já mám zkusit prostě tady sem nějakého kostlivce. Ale k němu asi nedoběhnu. Bože, teď mě skoro zabil zombík, jo. Jo. Asi jo, vem tu knížku a schovej se něco. Jo, mám knížku, jsou schované. Kdybych tak z něho hitl ten... Víš, co mě zabilo? Zombie. Musíš jít na souřadnice. Minus 188. Můžeš tam jít? Jo, počkej, já se nechám zabít. Co tady teďka není zrovna nic, co by mě zabilo? Kostivec. 188? No, zabíš. To nenajdem. Nemůžem si do tu knížku. Nejsme si ho přečíst. Pojď, minus 188. Máš to? No, minus 188 minus a... Pamatuješ si to? A výška. Jo. Jo? Jo. 27 a 188 a 270. Všechno v minusu, jo. To nevadí, první díl bude... Vidím tě. Jdeš správným směrem. Pojď se mnou. Jo, běžím. Počkej, no prší. Aha. Aspoň tady nebo endermení. To je fakt. To bylo 180 a 270, že? Jo, výška 140. To si taky pamatuju. To ani není moc hluboko. Doufám, že dám s tím nedoběhnout. Taky doufám. Ale tak 5 minut, jako když nás nesabije nikdo, tak jo. 5 minut to stínám. To nebylo moc daleko. No. Právě. My jsme měli zůstat u spawnu, prdnout tam hlínu s tím stromem a čekat. No. Já myslím, že vstup je tady tento. Jo, je to ono. Pojď. Tady je tak 10 kostlivců. Jo, myslím že... Myslím, že to mám. Mhm. A kam šel? Do jeskyně a pak nějakým směrem? Doleva. To hned najdeš. Mhm. Jo, mám nás. Mám knížku, mám strom. Pohoda. Pohoda. Kolik máme času? Už jsme měli končit. Když si myslíš, že to je zombík, tak nás tady zazdí a asi tady začneme další díl. Jo, dáme. No dneska jsme to teda fakt moc neudělali. No přežili jsme, ale... víceméně. Jo, přežili jsme a máme všechny věci, no.
Jo. Tak na závěr si přečtem tu knížku. Jo, a aspoň něco uděláme. Tak, máme tady nápovědu, že máme jít na souřadnice 505, 30 a 490. A Y30. Jo, to a Y30 dole. No, což je pěkně dole. Když to znamená, měli bychom si ty souřadnice radši zapamatovat, kdybychom na tu knížku náhodou přišli. Jo. Protože tohle jsou fakt důležitý souřadnice. Mhm. Protože jako prohledávat celý svět tady no. Nemá smysl. Akorát teda bych asi se nejdřív nějak zabídl, aspoň nějaký základní věci, než tam půjdeme. No, potřeba hlavně dřevo. Protože ono je to celkem daleko. Tak získáme aspoň dřevo. A potom třeba s tím dřevem tam půjdeme, nebo jo. Až budeme mít aspoň... S tím dřevem už to potom půjde líp. Tak jo. Tak se lidi mějte a uvidíme se u druhého dílu. Čau. Čau.